Kapitola 1. Barometrický výškoměr. Barometrický výškoměr je vlastně tlakoměr, který má stupnici cejchovanou v délkových mírách. V současné době se používají v letectví převážně stopy. Základem každého barometrického výškoměru je membrána. Vlastní membrána je vyrobena sletováním dvou pružných výlisků. Z vnitřního prostoru je odčerpán vzduch a membrána je pak těsně uzavřena. Změnou tlaku vzduchu v okolí membrány se tak mění její tvar. Pomocí převodových mechanismů se pak tento pohyb převádí na pohyb ruček přístroje. Zabudování membrány do systému výškoměru si můžete prohlédnout na následujících dvou obrázcích. Na prvním z nich je více používaný způsob, méně obvyklá konstrukce je pak na obrázku druhém. Nyní se blíže podíváme na přední část výškoměru. Jak je pěkně vidět na této animaci, výškoměr má stupnici cejchovanou v jednotkách výšky. Větší část barometrických výškoměrů má dvě velké ručky, jednu ručku malou, stavěcí knoflík tlaku a okno s hodnotou barometrického tlaku. Toto okénko se nazývá podle jeho autora Colesmanovo okénko. Nyní si blíže popíšeme pohyby jednotlivých ruček. Pohyb velké ručky z číslice 0 na číslici 1 znamená změnu výšky o 100 stop. Pohyb malé ručky z číslice 0 na číslici 1 pak znamená změnu výšky o 1000 stop. Třetí a nejdelší ručka pak při pohybu z 0 na číslici 1 znamená změnu výšky o 10 000 stop. Nyní se podíváme na to, co se děje s výškoměrem před letem a potom za letu. Před provedením letu se pilot spojí s věží, kde dostane informace o počasí a také tlak QNH. Tento tlak pilot nastaví do okénka výškoměru otáčením knoflíku barometrického tlaku na přední straně výškoměru. Po nastavení tlaku QNH do Colesmanova okna bude výškoměr ukazovat nadmořskou výšku letiště. Po vzletu začne výškoměr ukazovat vzrůstající nadmořskou výšku až do doby, kdy pilot přestane stoupat. Nyní si ukážeme, co bude následovat, pokud pilot dosáhne výšky 5000 stop. Ptáte se, proč právě 5000 stop? Protože tato výška je u nás stanovena jako takzvaná převodní výška. Při dosažení nebo prostoupávání výškou 5000 stop posádka letounu přestaví výškoměry na tlak 1013,25 hektopaskalů. Tomuto tlaku se říká tlak standardní nebo zkráceně standard. V anglosaských jednotkách posádka nastavuje tlak 29,92 inčů rtuti. Nad výškou 5000 stop se již nehlásí výška, ale letová hladina. Je to proto, aby nad touto výškou měly všechny letouny nastaveny výškoměry stejně. Všem letounům, letícím ve stejné letové hladině, budou potom výškoměry ukazovat stejný údaj. Vertikální vzdálenost mezi převodní hladinou a převodní výškou je zachována na 1000 stop. Vertikální rozestup mezi letovými hladinami je také 1000 stop. Pokud letoun proklesává převodní hladinou, letí v ní anebo pod převodní hladinou, musí piloti opět přestavit výškoměry na QNH. Po přistání potom výškoměr bude opět ukazovat nadmořskou výšku letiště. Děkuji vám za pozornost.